Hej, bacha. Au. Punk is dead. Já bych vám někom pomohl, ne teda. Dobrá, jdu na teatr. Ty Míra Gerka. Teď mu udělal boře. Že? Cože? Máte tady někdo strach na vlasy? Ale, ty vole, Ty král, to musel bolet. ty jako šuplové. Ty, čemu to mi vlasy? To co teď mělo? Kopci do topení ogelem. Jo, to si zaplatíš, vole. To když tak vás to jde špatně, no. Kolik je dolarů na Českou do prdele? Nebudu. 2050, tak to nevíte, tak bych tě vyjde 20 mašinou. Dej mu loket. Ty mi zahodil 4 chlapči. Jenu. Kurva, vole, dobrý. Co? To někdo takhle drží stát. Ještě přihodí, že? Kolik je 550? Punkovský boty. Vlády. Pakáč. Opako. Mucháte, když kolik ta mašina? Jaká? Tam je stá. Kolik? Milion 650 na 400 korun. To je moc. To opakuje je rozsekat tam, koupí krámu, pojď to předvést. A sek. U něbe nedá. To